Říká se, že muslimka je utlačována. Podívejme se na fakta. Lidé, kteří to říkají, se pro ní dožadují, řekněme, rovnoprávnosti a práv. Zachraňme tuto ženu. Taky prosím vás, osvoboďte. Osvoboďte ji od čeho? Osvoboďte ji od její důstojnosti samozřejmě. Osvoboďte ji z jejího oblečení, které nosí. Osvoboďte ji od té pýchy, kterou má. Osvoboďte ji, aby zapomněla, kdo byly její předchůdkyně. Osvoboďme tuto dívku. Dejme jí svobodu. No tak, děvče, no tak, sniž svou cenu. Běž tam, kde si ti lidé mohou prohlížet. Běž tam, kde budeš posuzována podle měřítka 90, 60, 90. Pokud se do těch rozměrů vejdeš, jsi dobrá. Jaké máš míry, jak dobře vypadáš, není to, co máš uvnitř. Tohle je tvůj zevnějšek. Je to povrchové a krátkodobé. Měřítko, kterým tě posuzuje lidská bytost. Dělají, jako bys byla ramínko a oblékají tě. Tento rok jede červená. Všichni nosí červenou. Tenhle rok jede černá, všichni nosí černou. Je to podkolena, nadkolena, sestřižené zprava, sestřižené zleva, sestřižené vepředu, sestřižené vzadu. Připadáš si jako hračka. Jsi otrokem mužů, kteří ti říkají, co máš dělat a co dělat nemáš, co nosit a co nenosit. Tohle je ta svoboda, o které mluvíš. Muže, které nezajímá, kdo jste, kam směřujete, skončíte-li s nimi v pekle, anebo Allah nejvznešenější pro vás chce, abyste šli do nekonečného štěstí. Tohle je ta vaše svoboda, o které mi vykládáte. Pokud tohle jsi ty, je to tvá volba, kterou si musíš vybrat, sestři. Tito lidé oblbili tyto ženy, muslimky i nemuslimky, obojí, aby se na ulicích vystavovali jako kus masa. Vymili těmto ženám mozek, aby si mysleli, že jakákoliv pozornost, kterou na sebe přitáhnou, znamená, že jsou svobodné. Udělali to například s protiislámskou propagandou. Hodí na obrazovku hordu žen s hidžábem a řeknou, toto je význam utlačování. Utlačování, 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 utlačování. A něco, co se opakuje tak často, se zahnízdí v jejich podvědomí a oni to berou jako zaručené. Jako skutečnost a fakta. A navrch, jak vám doloží sociologové, toto není jen nějaký náhodný odhad. Vyškolení a vystudovaní specialisté vám povědí, že když se žena obléká provokativněji, dostane o 40% vyšší plat. Čím víc má sukni, tím víc dostane zaplaceno. Čím více knoflíků má rozepnutých na své bluze, tím vyšší plat. Čím krásnější má vlasy, tím vyšší plat. Oblbly tyto ženy tak, že si teď myslí, že ta pozornost, kterou upoutávají, která je k čemu? Aby uspokojili své perverzní choutky. Vymili ženám mozek, muslimkám i nemuslimkám, tak, aby si mysleli, že je to hodnota. A mysleli si, že konečně byly osvobozené a dosáhli tím rovnoprávnosti. Chci říct, že možná obelhali tyto ženy, ale ne tebe, ne moji sestru, ne Aláhovu služebnici. Ty do toho nesklouzneš, ty jsi moudřejší. Sestro, má sestro, dcero islámu, podívej, tohle jsi ty, dcera islámu. Ta dívka poskakující v ulicích v hudebním videoklipu na tvé obrazovce, to nejsi ty. Ta žena oblečená v kalhotovém kostýmku, která zůstává pozdě do noci v něčí soukromé kanceláři, to nejsi ty. Ta hlupačka na billboardě, to nejsi ty. Sestro, dcero islámu, staň se skromnou, neodkládej svůj plášť, nesundávej ze sebe svůj hidžáb. Aby z toho potom nelitovala, chraň svou krásu, pokud je to pro tebe čest, kterou hledáš. Protože lidé kolem tebe jsou hladoví jako vlci, kteří se vrhají na mršinu. Přísahám, že je to pravda. Zabili v tobě tu nejkrásnější věc. Stud. Sestro, ty, která trávíš hodiny před zrcadlem a prohlížíš se, což pak nevíš, že Allah se na tebe dívá. A dívá se na tebe, když stojíš tadyhle nebo stojíš tamhle. Užíváš si přípravu na neposlušnost vůči Aláhovi. Sestro, která utrácíš takové velké sumy peněz v módním salonu, aby si získala nový účes na párty, nebo na ulici, nebo do třídy, nebo na procházku. Kolik bys zaplatila, abys spravila svůj vzhled před Aláhem nejvznešenějším? Sestro, přísahám, že se o tebe bojím. Kolik krásných dívek s krásnou kůží už dostalo rakovinu kůže? V dnešní době jí má mnoho žen. Kolik krásných dívek muselo projít tou úmornou léčbou a agonizující, depresivní, smrtelnou léčbou, protože dostala rakovinu prsu? Myslíš si snad, že tyto nemoci byly vždy tak rozšířené? Bůh je mi svědkem, že nebyly. Ne v době poslušnosti. Bojím se, že na tebe Allah sešle trest. Zahal se. Bojím se, že si skutečně nepřipouštíš, že jednou zemřeš. Bůh je mi svědkem, že zemřeš. Už jsme to několikrát opakovali. Ten chlap, který se na tebe otočil na ulici, ti nebude ku prospěchu, až budeš na tom kusu dřeva a budou omývat tvé tělo studenou vodou. Nikdo na světě není krásnější než muslimská žena. Nikdo se tomu ani neblíží. Ta, která je služebnicí Aláha, obléká se tak, aby potěšila Aláha. Buďte opační než tito nevěřící lidé. Tato žena předtím, než opustí dům, se stejně jako ostatní ženy podívá do zrcadla.
ale oni se dívají do zrcadla na něco jiného. Pokud se žena na ulici podívá do zrcadla, dívá se do něj, aby se ujistila, že má nejlepší vohos, vypadá dobře, může připoutat nějakého muže. Ale tato žena se podívá do zrcadla, je ve stresu, ujišťuje se, že je vhodně oblečená, ujišťuje se, že je s ní Alláh spokojený, ujišťuje se, že je zakrytá, aby z ní byl Alláh šťasten. Pokud to dělá, tak je nádherná. Naopak, čím více rostete, čím více studujete, čím máte větší víru, tak se vám přestávají líbit pozemské věci. Nemáte rádi to, co jste dřív dělávali. Protože se vám něco stalo. Co se vám stalo? Něco je teď v mém srdci, něco je v mé mysli. Mám Korán v mé mysli, mám Korán v mém srdci, mám lásku k prorokovi, mám lásku k Alláhovi, mám v sobě něco a teď jsem jiný. Cítím se jinak. A já vás varoval. Varoval jsem ty z vás, kteří mají stále rádi život pozemský a neděláte rozdíly. Pak víra není vepsána do tvého srdce. A buď opatrná, buď opatrná. Volba, kterou musíš učinit. Musíš se zeptat sama sebe, jestli je to tvůj život, anebo jen životní styl. Co máš na stěnách? Koho posloucháš? Ke komu vzhlížíš? Koho se snažíš napodobit? Chodíš, mluvíš, oblékáš se všechno jako? A zjistíš, že některé z nich bohužel jdou se stádem. Proč? Je to způsobené nátlakem od jejich okolí. Nátlakem dnešní doby. A když zjistíš, kdo jsi, kdo skutečně jsem, kým ve skutečnosti jsem, pokud se podíváš nazpět, pokud se na sebe podíváš do zrcadla, musíš se zamyslet. Má prababička, má předchůdkyně Chadidža. Což pak, sestro, nevíš, kdo jsi? Jsi jen další generace, takže bys měla být pyšná na to, kdo jsi. Choď s hlavou vzpřímenou a přemýšlej o tom. Úplně nejdřív se vrať do doby před islámem, do takzvané doby nevědomosti v Arábii. Zjistíš, že ženy neměly žádná práva. Ženy byly před islámem vražděny jen ze cti. Byla to ostuda, mimochodem je to zmíněno v Koránu. Byla to ostuda, pokud se vám narodila dcera. Co tedy dělali? Buď ji zabili, anebo pohřbili zaživa. Případně s tou ostudou žili až do nějaké doby, anebo až do smrti. Prorok, mír a boží požehnání s ním vyprávěl, že za ním přišel jeden muž a povídá mu. Před islámem jsem udělal něco, co se bojím, že mi Alláh neodpustí. Poté mu vyprávěl dlouhý příběh o jeho dceři. Měl jsem dceru, cítil jsem se zostuzen. Několik let jsem byl trpělivý, ale za nějakou dobu jsem se rozhodl, že ji buď to pohřbím zaživa, anebo hodím do studny. Udělal jsem to a slyšel jsem moji dceru volat. Ty mě vraždíš, otče, a čekal jsem, až její hlas utichne. Dokud jsem si nebyl jist, že je mrtvá. Prorok Mohamed plakal a všichni posluchači plakali s ním. V Koránu bylo tudíž vyjeveno, že v den posledního soudu před vámi stane vaše dcera a zeptá se vás. Kdo ti dal právo mě zabít? Co jsem ti provedla tak strašného? Když půjdete hlouběji, zjistíte, že islám dal ženám právo dědit, volit a podnikat. To vše je historicky doložitelné. A tohle všechno dal islám ženám nejen 100 let nazpátek, když se začali na toto téma ozývat a začali o to bojovat. Před 14 lety dal islám ženám tyto práva. Můžete si to ověřit. Islám říká, že žena je ctí. Staráme se o ně mnohem víc, než si dovedete představit. Islám učí, že i pokud jdeš ženu požádat o ruku, aby se stala tvou manželkou, stále má na sobě hijab. Protože nehledíš na to, o čem jsme mluvili předtím. Hledíš na její mysl, na její vlastnosti, na její osobnost, srdce, náboženskou oddanost, mnohem širší morální pozadí. A ne naopak, když se potkáš v baru a ona je zvnějšku pěkná a on si ji pak vezme k sobě. Snažím se to udržet jako rodinnou show, jak dovedu. Máme tu děti. Kolik je vašemu synovi? Však víte, o čem mluvím. Ale je samozřejmé, že sestry to mají velice složité. Myslíte si, že je to lehké? Není. Bůh je mi svědkem. Jdou ulicí s hijábem na sobě a jsou kvůli tomu středem pozornosti. Je to ctí, že jsi muslimka. Přísahám. Vyčnýváš jako každý, kdo by šel nahý. A zvládáš to, i když je ti na sluníčku horko. Učenci říkají, že Alláh počítá každou kapku potu, kterou jsi pro něj vypotil. Ty se zastínuješ zde na zemi a Alláh tě zastíní u posledního soudu, kde nebude stín kromě jeho ochrany celých 50 000 let. Jedna sestra se jiné zeptala. Není ti horko? A ta dotázaná jí odpověděla. V pekle bude mnohem větší horko. Je to pro tebe čest. Nikdo z tebe nemůže vidět víc, než je mu dovoleno, kromě těch, kteří tě mohou vidět. Představ si, že jsi jediná zbylá z celé armády, která se ještě nevzdává a stále se drží hesla. Není Boha kromě Alláha a Mohamed je jeho prorok a posel.
jsi jediná v téhle době plné hříchu a zla. Aláh říká, že jen pár z jeho služebníků je mu vděčných. Prorok vám odpověděl, že vděčnost jsou činy a dobré skutky. Nenech se zmást ženami, které si říkají muslimky, ale sundali své hijáby a říkají, že to v dnešní době je jejich právem. Nenásledujte jejich hřích. Učenci vám povědí, že každý vlas, který ukážete nemahram muži, tedy člověku, který by si vás mohl vzít za ženu, je považován za jeden hřích. Teď si představte nepraktikující muslimku, která ukazuje všechny své vlasy a za každý z nich má jeden hřích. Umíš si představit, kolik lidí tě spatří až do konce tvého života? To si spočítej sama. Což pak nevidíte, že ta sestra, která jde po ulici, a to zejména v Evropě nebo na západě zakrytá hijábem nebo nikábem, je jako anděl mezi všemi těmi lidmi. Bůh je mi svědkem, že jsem nikdy neměl takový respekt k našim ženám, až do doby, kdy jsem viděl jednu sestru, která na sobě měla hijáb anebo nikáb a šla jednou ulicí na západě. Vypadala jako kráčející anděl. Některé sestry říkají, že nechtějí být poznány. Je to složitá doba a tak dále. Uvědomujete si, že jdete proti Koránu? V Koránu Aláh říká, noste to, abyste byli poznány. Když budete poznány, tak nebudete obtěžovány. Říkáte tím, já nejsem jen nějaká obyčejná holka, já jsem muslimka, takže si se mnou nehrajte. Kde najdete perlu? Perla je ukrytá v mušli. Ta mušle možná nevypadá tak krásně, ale to, co je uvnitř, to se počítá. Toto je krása muslimky. Krása muslimky spočívá v tom, kým jsi. Kdo skutečně jsi? Proč tu jsi? Důvod, který je hluboko ve vašich srdcích. Ta krása pod hijábem, ne ta zevnější, ta falešná. Když tuhle krásnou sestru svléknete, postavíte do sprchy a smijete z ní všechen ten make-up, odebrete všechny šperky a ozdoby, odmyslíte si všechny plastiky, co z ní zbyde? Občas jsou takhle oblíbí i naši muži a tohle je obrázek, který mají hluboko v podvědomí. S takovou a takovou ženou se chci oženit. Tohle ale není žena, s kterou budete v ráji. Hijab existoval už před islámem. Například, jakou barvu vlasů měla Panna Marie, matka proroka Ježíše, mír a boží požehnání s ním? Nikdo to neví. Jedni říkají černou, jiní blond. Proč se to nikde nepíše? Ano, protože byla zahalená. Ano, nosila hijab. A co jeptišky? Ano, ty jsou také zahalené. Tak osvoboďme jeptišky. No tak chlape, osvoboď jeptišky. Osvoboď panenku Marii. Běžte do ulic billboardy. Uspořádejte demonstrace. No tak rychle. Podívejte se do Evropy. Země v Evropě, která je vrcholem demokracie, je mezi 7 nejbohatšími zeměmi světa. Schválila zákon, že si nesmíte zakrývat vlasy. Pak přišel další zákon o zákazu zakrývání obličeje a říkají, že toto je demokracie. Říkají ti, co dělat, co nedělat, jak žít tvůj život, v co věřit, v co nevěřit, jak žít tvé náboženství, jak ho nežít. Bože můj, a tomuhle říkají demokracie. Kdo ve Francii vyrazil do ulic dožadující se o právo nosit hijab? Byli to snad muslimští muži. Byli to snad muslimští muži hlásající, my chceme utlačovat naše ženy. Nechte je, ať se zahalují. Ne, byly to muslimské ženy, francouzské, které ve Francii vyrazily do ulic a dožadovaly se práva moci nosit hijab. Žádali francouzský parlament, aby jim dal zpět jejich práva. Nechte je být a držte se hesla, není Boha kromě Aláha a Mohamed je jeho prorok a posel. Protože tohle je váš život a život je krátký. Jsem na vás velice hrdý, o mé sestry v islámu, vy, které stále dodržujete hijab, anebo nikáb zde na západě. Je to boj, den za dnem. Ale co mě dostává, je, když slyším na druhé straně telefonu nějakou sestru plakat a říká, můj otec se mě zřekne, když budu nosit hijab. A já, pardon, můžete to zopakovat, sestro? A ona říká, můj otec se mě zřekne, pokud budu nosit hijab. Říká, pokud budeš nosit hijab, tak tě neznám. A co víc, můj manžel mi teď říká, abych sundala hijab. Nemám slov. Nemůžu uvěřit, že slyším správně. Tito muži nevstoupí do ráje. Prorok řekl, abychom děti od 7 let vychovávali k modlitbě. Proto i s hijábem začnete od 7 let. Pokud budou vyrůstat bez něj a začnete jim o něm hlásat až od doby puberty, budou jej nenávidět. A hlavně jim běžte příkladem. Vybírejte si správně přátele. Rodinu si vybírat nemůžete, ale u kamarádek máte volbu. Vybírejte si je podle 3 kritérií. Za prvé, když se s nimi setkáte, připomenou vám Aláha. Připomenou vám cestu do ráje. Přijmou stezku k Aláhovi. Druhé pravidlo, když promluví, vaše víra stoupne. Připomenou vám o nebi a o pekle, o životě a o smrti. Pokud takovou najdeš, sestři, drž se jí. A já ti říkám, sestři, jsi naše sestra, naše matka, naše dcera, naše manželka, jsi středobodem naší muslimské společnosti. Jsi páteří téhle komunity, proto ti říkáme, že si tě vážíme.
nám prorok těsně před smrtí připomněl. Chraňte své ženy, chraňte své ženy, chraňte své ženy, chraňte své ženy. Proč? Protože zkáza naší společnosti přijde skrze ženy. Oni budou vychovávat naše děti, naši mládež, budou je učit. Jsou středobodem naší společnosti, protože naše společnost je složená ze spousty zemí a země jsou složené z komunit a komunity jsou složené z rodin. A středobodem rodiny je matka, ať se vám to líbí nebo ne. To ona se stará o vás a o vaše děti, takže ji musíme chránit. Musíte říct vaší manželce, miluju tě, alespoň třikrát denně. Protože prorok řekl, bylo mi požehnáno její láskou. Prorok odpověděl, když se ho zeptali, kdo je nejdůležitější. Tvá matka, tvá matka, tvá matka a pak tvůj otec. Nestačí ti to snad. Takže se s vámi, mé milé sestry a bratři, rozloučím s tím, že ta žena ve vašem životě je jediným stvořením na tomto světě, která bude hladovět, abyste vy měli co jíst. Bude žíznit, abyste měli čím utěšit svou žízeň. Probdí v noci, abyste mohli spát. Obětuje svůj život, aby zachránila ten váš. Bude se smát, když vás uvidí se smát. Bude plakat, když vás uvidí plakat. Věnovala část svého života tomu, abyste se mohli postavit na vlastní nohy. Zjistíte, že to, čím jste, je jen díky vaší matce. Je to kvůli té ženě za vašimi zády. Takže teď už víte, kde stojí ženy v islámu.